Ty jsi z Ukrajiny? A co tu robíš? Všetci tu na vás platíme peníze. Co tu chtějí ty z té Ukrajiny? Proč bych já se měl na to dívat tady? Mazej na Ukrajinu! Chceš mě napadnout, napadni mě, pojď! Zkoumáme, jestli se Ostraváci dokáží zastat. Ukrajinky na zastávce. Kterou napadá agresivní důchodce. Co tu robíš? Co tu chceš? Tam běž na Ukrajinu! To je Ukrajina? To máš Ukrajinu tam? Co tu chtějí ty z té Ukrajiny? Taková zaplatila ve Finsku 19 000 za 2 měsíce a my je platíme. Jsi z Ukrajiny? A co tu studuješ, nebo co tu robíš? Jako co to máš tady, toto, co to je to? Co to máš tady, toto, proč to nosíš? My na ně platíme tady, co tu robíš? Mazej na Ukrajinu! Mazej na Ukrajinu, co tu robíš? Všetci tu na vás platíme peníze. Sundej to! Sundej to, co tu robíš? My na ně platíme! Sundej to, ti říkám! Sundej to! Dej to dolů! Co tu dělá? Co tu dělá? Vy na ně platíte. Co tu dělá? Co tu dělá? Ať mažou do Ukrajiny. Ať bere peníze, vy se o to nestarejte, to není vaše, vy máte... Jak není? Já mám důchod, to nechte, to je moje, to mi nechte. Tak si běžte svou cestou a dejte jí pokoj. A co tu dělá? Ať máže domů. Tady je chudák, Berlíka. A vy tady do ní budete startovat na zastávce. A ona má... Ostuda České republiky. Přestaňte se tady napašit do lidí. Jaká ostuda? Mám odrobené svoje. Tam ty podpory mají na to, aby jsme na ně my platili. No. Já jsem rád, že nás na ně platí. Jdeš na Ukrajinu. Co tu chceš? Když u něj doma není v baráku, ona tam nevrátí už. Kde ona bude být? Kde? Tak Ukrajina se zastane Ukrajiny a Češi drží hubu. No, proč bych se měl na to dívat, na tu Ukrajinu? Proč bych se měl? Ty jsi tady na babu přede mnou. Nedělej to přede mnou. Co tu chce? Je to ženská. A co tu dělá? Nedělej to. Vy platíte na ty Ukrajince. Budete 18 000. Za 2 měsíce 18 000 zaplatili 2 Ukrajinky tady. Můžete jít do prdele.